radostí vám představím Augustína, léčitele z Ekvádoru, z krásných pralesů, žijící přímo v pralesích. Takže buďte vítán, Augustíne, zdravím vás tady v České republice. Hola, a todos, buenas tardes. Já jsem Míša, vítám. A samozřejmě jsem jenom, že to přetlumočíš jenom a hned tě představím. Aha, Míša. Jo, dobře. Takže jsem Augustín, dobrý den. A pak vítám jeho ženu. Míšu. Partnerku Míšu, Michálu. Díky. Už máte spolu krásné miminko? Už tři a půl měsíce. Takže současně i gratuluju. A potom Tomášek, který se tady s náma bude povídat taky o Ekvádoru, pralesích, o indiánech, o všem, co bude tématu. Takže i tebe, Tomáši, vítám velmi. Tak a my jsme se tady sešli hlavně proto, abychom si popovídali o relativně hodně kritické situaci v pralesích Jižní Ameriky, konkrétně u vás, Ekvádoru. Můžete nám v kostce popsat, jak ta situace právě vypadá? Aha, bueno. Ahora, muy buenas tardes. Ahora quiero hablar un poco acerca de la situación como está en la selva amazónica. Už je dobrý den, rád bych řekl něco o tom, jak vypadá situace teď v pralesích u nás v Amazonii. Hace 5 años o 6 años atrás. Asi 5 nebo 6 let zpátky. Vengo de la comunidad Río Blanco, se llama Yurajaku. Tak já přicházím z komunity, která se jmenuje Yurajaku nebo taky Río Blanco, což je od Bílé řeky. Mi cultura es Quichua también. A má kultura je Quichua. Quichua indián. La cultura Quichua también es muy grande también allá en la Amazonía. A tahle kultura je v Amazonii je hodně veliká. Entonces, bueno, cada cultura tiene sus conexiones, entonces. A každá z těch kultur, jich je tam spousty, mají svoje tradice a svůj styl života. Entonces ahora lo que quiero hablar es la situación, cómo es el proceso ahora con la entrada de las vías o de la minería o de los madereros también. Rád bych teďka řekl, jaká je situace v lesích, jak to opravdu vypadá, co se týče s organizacemi, která nějakým způsobem tam těží některé produkty, ať je to dřevo nebo jiné suroviny. Entonces ahora en cuestión de que el gobierno ha abierto la vía a muchas comunidades de la selva. A v tuhle dobu stát otevřel spoustu přístupových cest do džungle. Entonces ahora también entran la minería, la maderera. Entonces lo que los madereros hacen es comprar mucha madera. A původně řekli, že ta cesta bude sice propojovat ty různé komunity, ale ve skutečnosti ty cesty jsou taky přístupové cesty pro to, aby tam mohly jezdit různé společnosti, které nakupují dřevo a nakupují další jiné suroviny, anebo nakupují zemi jako takovou. Entonces, muchas familias venden muchas maderas, por ejemplo, $5 una madera. A tudíž vlastně indiánské rodiny začínají prodávat svoje bohatství, prodávají třeba strom a prodají ho jenom za pár dolarů, třeba tady zmiňuje $5 za nějaký kus dřeva. Entonces, cuando ellos quieren comprar una madera nueva, es muy caro, es muy, muy caro. Entonces, las personas venden más madera para comprar cosas de la ciudad, como azúcar o algo de la ciudad. A oni prodávají tady tyhle věci, aby si mohli z města nakoupit základní potraviny, jako je třeba cukr, nebo svíčky, sůl a tak dále. Jenomže se stává, že oni prodají za $5 nějaký kus dřeva, ze kterého pak ale oni, ta společnost udělá mnohem více dřeva, které se prodává ale mnohem dráž. A když si chtějí postavit svoje vlastní domy, tak vlastně musí mít mnohem víc peněz, než za který ten strom třeba prodali. Además, las casas antes eran muy tradicionales, con hojas típicas, madera típica. Ahora es diferente. Navíc předtím vlastně indiáni si stavěli tehdy hodně typické domy, které se skládaly z listů,
které vytvářely střechu domů a stavěly si vlastně ručně vůbec domy s liánama. Teďka se ty domy mění. Entonces también ahí mismo está, por ejemplo, ahorita son las casas techos de metal con zinc. Teď právě používají třeba střechy z vlnitého plechu, protože... Entonces las personas para comprar el techo necesitan vender madera o necesitan vender tierras. A proto, aby si mohli koupit ten vlnitý plech, tak prodávají zase třeba nějaký kus území nebo nějaké stromy, aby si mohli zpětně koupit střechu. También muchas veces visitan también personas extranjeras a esa comunidad. Mm-hmm. Často se stává, že je tam teďka navštěvují zahraniční hosté. Entonces la comunidad tiene una entrada de dinero un poco de los turistas o visitantes que llegan. Skrz tyhle turisty a nebo lidi, kteří tam přicházejí na léčení, tak vlastně tam proudí nějaký obnos peněz. Y así la comunidad trata de proteger un poco de lo que es la comunidad, la área de la comunidad. Frutis dinero de heaven. A někteří z nich se snaží právě za ty peníze snažit ochránit vlastně to území, nějakým způsobem se snažit ještě udržet ty jejich tradice, které tam původně měli. Pero hay otros lugares también donde que viven otras personas que a veces venden tierras y... Ale bohužel jsou tam právě i ty druhé rodiny, které už jakoby odstupují od těch jejich tradice, naopak zase prodávají to území a tak dále. Já bych se chtěla zeptat, neexistuje tam nějaká taková rada vesnice, kterou vede stařešina, který reguluje chování těch rodin? Většinou tam mají právě takovou komunitu, ve které ti indiáni žijou a je tam jeden, který vlastně je vůdce. Por ejemplo, la área de la comunidad tiene sus leyes, tiene sus reglas nativas, reglas que la persona no puede vender la tierra o no puede vender la madera o no puede cortar muchos árboles. A mají vlastně v rámci tady té komunity vždycky nějaké body, co chtějí udělat, takže tam můžou mít třeba bod toho, že nebudou prodávat zemi nebo nebudou prodávat stromy nebo tak dál. Pero cuando ellos necesitan dinero, ellos cortan árboles, los árboles. Ale když potom někdo z nich najednou potřebuje peníze, tak uříznou svůj vlastní strom. A proč to neřeší společně? Třeba, že kdyby těžký turismu... Together like the group, like when they have it some dinero from touristic people, tak. Why then they don't sharing this dinero for... Proč nenajdou lepší řešení, než prostě prodat svůj les? Why then don't find different like style than vender their... Por ejemplo, hay muchas familias allá, hay muchos niños. Je tam spoustu rodin a taky spoustu dětí. Entonces, hay veces vienen 5 turistas y... A když tam přijde třeba 5 turistů? No, $200, por ejemplo. A to dá třeba $200. Entonces, para cada familia es como $10. A takže pro celou rodinu to potom dá pro každýho, dejme tomu $10. Entonces, eso... Por ejemplo, hay veces niños que quieren estudiar en la ciudad. A většinou to padne na děti, které jdou do školy a potřebují třeba tušky, papíry a potřebují základní věci. Entonces ellos tienen sus reglas, pero no pueden sostener mucho ahí. Entonces a veces hacen minería o cortan árboles o venden tierras. Takže díky tomu oni sice jakoby mají nějaký tenhle malý příjem, ale tím, že to pokryje jenom ty úplně nejdůležitější věci, tak když jsou chvíle, kdy pak potřebují něco navíc, dejme tomu nějaké dítě onemocní vážnou nemocí, většinou si léčí nemoci sami, ale když je něco vážného, kdyby opravdu museli jít někam daleko, tak potom jo, jsou situace, kdy oni takhle do toho šáhnou. A jak to teda fungovalo dřív, když ještě nebyli ani turisti, ani firmy, kompanie, lobbysti, kteří si ty lesy kupovali? When don't be tourist, when don't be company, anything, how you working? Hace 10 o 11, 12 años. 10 až 18 let zpátky. Las familias tenían muchos hijos, hasta 15 hijos. Tak rodiny měly spoustu dětí, až 15.
Entonces la comunidad es en círculo. A ta komunita žila většinou v kruhu, měli domečky v kruhu. Entonces, bueno, cada familia hacen como monocultivo, cada familia planta para su propia familia. A každá z těch rodin vlastně vytvářela svoji vlastní monokulturu, kdy si sadili všechny potraviny, které potřebovali pro tu svoji vlastní rodinu. Entonces ahí era trabajas y comes. A díky tomu, že měli hodně dětí, tak měli i vlastně pomocnou sílu, takže když pracovali, tak měli i to jídlo. Nepotřebovali doktory, nic takového, protože oni znají rostliny, bylinky a vlastně vůbec tam nefungovaly peníze. Porque la comunidad también hay personas que conocen mucha medicina, muchas curaciones energéticas. Je tam spousta lidí, co znají spoustu medicín, spoustu léčebných rostlin. Entonces antes era mucho mejor. Cuando alguien enfermaba, la curación hacía las familias juntas. Takže když tam někdo onemocněl, tak vlastně to léčení probíhalo v té rodině, anebo nějaká druhá rodina léčila někoho z té rodinné rodiny. Cuando llegaron los primeros turistas allá a la comunidad. A když tam ale přišli první turisté? Eran suizos. Byli to Švýcaři. Y entraron. Le gustó estar con la familia quichua porque vivían, compartían. A jim se tam líbilo žít vlastně s tou rodinou, protože s nima žili ten jejich tradiční život a sdíleli to s nima. Entonces luego ellos hablaron a más personas y visitaban cada mes más personas. Mm-hmm. Tak oni začali vymýšlet, že by tam jakoby příště dovedli více lidí. En ese momento la comunidad conoció el dinero. Mm-hmm. A v tu dobu vlastně ta komunita začala znát peníze. Entonces había una temporada, una época donde había muchos turistas, muchos. A je tam jedno období, kdy tam přicházelo spoustu turistů. Y la comunidad tenía mucho dinero. A ta komunita měla hodně peněz. Pero luego había mucho problema. Ale potom taky to vytvořilo hodně problémů. Había cambiaron la mente. Protože ne všichni z těch indiánů potom s tím dokázali nakládat správně. Někteří opravdu se snaží využít správně ty peníze, ale u jiných to mohlo změnit vlastně ten pohled na věc a změnilo to jejich styl myšlení. Entonces mi padre quería organizar más cómo trabajar con los turistas, cómo podemos hacer que ellos vengan, pero no mucho. A táta od Augustína právě hodně se snažil zorganizovat tady toto, jak uchopit správně to, aby mohlo dojít k vzájemné výměně mezi těmi turisty a jimi, aby vlastně jim to něčím pomohlo, ale zároveň i nedestruovalo tu jejich tradici. Entonces ellos hicieron el gobierno también dice en ese momento que todas las comunidades tienen que tener escritura o de las tierras que la comunidad tiene. Uh-huh. Entonces la comunidad tiene casi 2000 más hectáreas. Uh-huh. En esa hectárea viven 35 familias. A takže potom vznikla vlastně taková jakoby nějaké společenství, kdy několik těch rodin dohromady mají území v 200 hectáreas? 2000, máte 2000. Víc než 2000 hektarů. A každý z nich vlastně z té rodiny, asi plus minus 33 těch rodin, spravuje nějakou část toho území. Entonces ahora ellos trataron de proteger y mi padre también trajo como porque mi padre era quien tuvo primera conexión con las personas blancas. A každá z těch rodin se snažila vlastně jakoby ochránit to území a ten táta pracoval jeden jako z prvních s těmi lidmi, co právě takhle přicházeli zvenčí. Entonces él hablaba poquito español, no mucho. On mluví trošku španělsky, ale ne moc. Entonces ahí vinieron más turistas, más. A díky tomu začalo jakoby proudit více turistů. Entonces la comunidad hizo un lugar solo para turistas, como cabaña. A takže ta komunita potom začala, vytvořila speciální dům právě pro tyhle lidi, co přicházeli, aby měli takový hostel. Ano. Já se tam, Tomáš, jak to vidíš ty z pohledu Evropana, ale i toho, kdo tam byl přítomen u toho? Zkrátka ta civilizace, to nám už to ukázala, jak jsme došli, jak jsme si zničili tu přírodu. A tam se to bohužel teďka děje. Já když jsem tam byl poprvé, tak to bylo ještě úžasný. Tam jsem jak Kalenka v Říšivu. Kolikrát to byl rok zhruba? Je to 2 roky zpátky. A
vlastně po roce teďka, když jsem tam byl, tak prostě opravdu, ať už cesty, nebo jak přiblížili tu elektřinu, tak je to neuvěřitelné, jak to pracuje rychle vlastně. A ta civilizace prostě jim dala školy, dala jim možnosti a ty Indiáni prostě jsou opravdu tlačený tou civilizací prodávat a je to pro ně jednoduchý prostě jít, useknout bylinu, liánu nebo strom podetnout a prodat ho. A teď, protože oni žijí teď, oni žijí v přítomném okamžiku, to jim zůstalo. A díky tomu ale nejsou vůbec kompatibilní s tou civilizací, protože tím, že žijou teď, tak oni prostě teď mají peníze, teď to pořešejí všechno a druhý den už zase nejsou, tak se vrátí třeba zase úplně v pohodě jenom crazy. Tam to prostě neřeší jako tak, že by mysleli na to, že pak ještě něco je potřeba, takže pak se dá znova sekácí. Takže vlastně ta civilizace je dohání k tomuhle, těží se tam zlato neuvěřitelným způsobem vlastně s kotlakýma turbínama, který ničejí vlastně tu řeku, tok řeky. Takže pod tím prostě potom spousty metrů vůbec nic nežije. A oni si tohle ještě prostě vůbec neuvědomují. Zatím berou. A nechtějí si to uvědomit, nebo teď mají možnost, že tam i tolik turistů, tak, kteří znají. Právě proto vlastně teďka začínáme, ale jak už říkala Míša, není vůbec jednoduchý proniknout do těch komunit. Vůbec není jednoduchý, aby vás slyšeli, protože oni jsou hodně uzavření v tomhle. Ještě jak kteří je třeba říct? Ještě samozřejmě jak kteří. Třeba zrovna rodina Augustína, to je neuvěřitelný, tam je prostě můj dům, tvůj dům, tam je opravdu láska, pochopení. Tam se nic takového neděje. Tam se ještě snaží žít v těch starých nebo v kořenech prostě. Tam je mají, ne že se snaží, tam prostě to pořád jde. Ale tadyhle prostě ty jiný komunity, ne že všechny by to tak měli, někteří se snaží ještě tak žít, ale prostě když máte děti a soused má děti, který prodá svůj pozemek nebo má větší pozemek a prodá to, tak prostě těm dětem může přilepšit a ty děti to pak samozřejmě v té škole vidějí a už vás to žene, už vás to mele prostě tak, jak to hold je i tady u nás. No. Já bych ještě dodala, jak Augustín skončil vlastně u toho, že ta komunita začala stavět nějaký domeček pro ty turisty, tak tehdy ten táta spolupracoval s tou komunitou. Ale časem vlastně, když viděl, jak ta komunita nezachází s těma věcma správně, tak se od ní oddělili. A ti lidé začali proudit k Augustínově rodině. Tatínek se taky jmenuje Augustín. Protože oni viděli, že oni opravdu ty lidi přijímají ne kvůli penězům, ale prostě takový, jaký jsou, že jim ukazovali vlastně ten život s nima. Jenomže ta druhá komunita najednou viděla, že oni proudí k ním a oni to měli i hodně daný tak, že neměli třeba pevnou cenu, ale řekli, dej, co můžeš. Takže někdo, kdo nemohl a neměl peníze, tak i tak tam s nima mohl pobýt. Kdežto ta komunita, ta si pak myslela, že oni mají z toho strašnou spoustu peněz, začali jim závidět a začaly tam vznikat právě takové věci, že jim třeba rozbili celý to místo, kde byli, takže oni se nějakou dobu úplně odstěhovali jinam, tam postavili zase nové místo pro ty lidi, znovu se to opakovalo, tak se zase stěhovali jinam, až se vrátili zase na to původní území. A je to hodně vlastně o těch energiích, kdy ten táta to musí i energeticky držet a i ta celá rodina, aby se to nějakým způsobem nerozpadlo. Čili dá se říct, že to zlo se dostalo jakoby dovnitř, do těch komunit a pracuje tam mezi nima. Jako lidská závis, chtíč, manipulace. Ano, ale že hodně to... Říct, že to je jenom znížka, že prostě jsou tady nějaký... Obojí. Zvnějška i zvnitřku, protože vlastně tam teďka začínají být různé vládní rozhodnutí, kdy všichni musí mít občanku s otiskem prstů, kdy děti musí splňovat nějaké podmínky, kdy tam zavádějí teďka očkování a tak dále a tak dále. A prostě tím vlastně se začínají jakoby škatulkovat a opravdu jsou někteří, kteří si chtějí udržet ten tradiční život, ale je to prostě velký boj odhodlání. Je to na dlouho. A vlastně oni sami, když stojí teďka proti nějakým pravidlům, že tam teďka různě soudní věci a právníci a tak, tak oni v tomhle zběhlí nejsou. A to je to, co jsme vlastně my nějakým způsobem chtěli s Tomášem podpořit, aby i po té právní a soudní stránce jsme mohli vytvořit nějakou organizaci a takhle podpořit vlastně tu džungli, aby nějakým způsobem mohla žít tím tradičním způsobem, aniž by se tam něco kácelo a tak dále. Co mě překvapuje,
že vlastně tam ne tak silně funguje slovo nějakého stařešiny, nebo prostě, jak on říká, lídra těch vesnic, který vlastně vždy reguloval to dění v té vesnici. Když třeba někdo jakoby vybočil a choval se nějak nepřirozeně, nebo prostě protišel proti komunitě, proti kruhu, tak on to reguloval. Jak to, že to přestalo fungovat? Zeptám se vás všech. And was be working. Why now don't working this? Why they don't listen the leaders? Porque ahora es cuando ellos tienen la conexión con la ciudad. Mm-hmm. Es diferente su modo de pensar. A protože když oni začali mít kontakt vlastně potom s městem, tak to zase otočilo jejich způsob myšlení. Entonces, lo que es, antes era mejor cuando el líder o cuando el jefe decía, bueno, hagamos eso. Že předtím, když nějaký ten vůdce řekl, ano, uděláme tohle, tak opravdu všichni šli a dohromady pracovali a dělali tu jednu věc. Por ejemplo, antes tampoco había solo un líder, pero no era un control, sino era un compartir. Compartir todo lo que hay. Že prostě společně všechno sdíleli, sdíleli jídlo, sdíleli práci a taky když se něco vytěžilo, tak bylo všechno všech. Že nebylo jenom tohle se vypěstovalo, je to jenom moje, ale prostě bylo to všech. A tím, že teďka spousta dětí chodí do měst, tak vlastně v těch školách je učí různé jiné věci, než právě se předtím učilo a tím pádem oni už se třeba nevracejí takhle zpátky do džungle. Solo las personas adultas viven en la comunidad. Takže většinou jenom starší lidé žijou v těch komunitách a začíná se to vytrácet právě přes to školství v těch dětech. A to je to, proč vlastně Augustinova rodina potom udělala nějaký speciální prostor, který by patřil jenom té rodině, aby vlastně nějakým způsobem oni za ten prostor mohli odpovídat a snaží se držet ty tradice. Takže i když oni jsou součástí té komunity, tak mají svoji vlastní jakoby půdu a svůj vlastní prostor. Entonces, con mis hermanos construimos todo allí. A s mými bratry a sestrami jsme tam všechno zkonstruovali, jakoby nějaký domy a dva. Se llama Ruku Kausai, que se llama... A to jméno toho místa se jmenuje Ruku Kausai, což je v indiánštině v překladu život postaru. Es como salvar un poco de la tradición que va perdiendo ahora. Vlastně tím záměrem je držet nějaký tradice, které oni měli předtím a hodně to drží právě ten tatínek s maminkou. Už to učí ty svý děti. Muchas veces enseñamos medicina. A tam se učí hodně o bylinkách, o rostlinách. O energía un poco. O energii. Como trabajar. Jak pracovat společně v kruhu? Como respetar el Pachamama, Pachamama. Jak respektovat matku zemi? Y muchas otras cosas también. A spoustu dalších věcí. Es un proceso también muy fuerte también. Je to hodně silný proces. También algunos de mis hermanos también ahorita muchas veces van a la ciudad, estudian ahí. A někteří z mých bratrů taky vlastně šli do města studovat. Pero nuestro, como nosotros, como mi padre ha organizado es tener conexión, pero tener balance entre los dos. A tak my se teďka snažíme jakoby s tátou najít tu rovnováhu mezi tím městským způsobem života a i tím způsobem života v džungli, protože se nedá jenom od toho odříznout. Je třeba najít v tom nějaký balans. No perder nuestros conocimientos. Tak aby jsme nestratili svoje vlastní vědomosti, svoje tradice. Entonces tratamos de mantener, pero muchas veces es muy difícil. Takže se snažíme nějakým způsobem to udržet, ale někdy je to hodně náročný. Dá se to nazvat transformací? Se puede más o menos llamar como transformaciones? Se puede llamar como una transformación. Dá se to nazvat transformací? Pero como nosotros decimos, es todo es bueno. A tak jak my říkáme, všechno je správně. Všechno. Ale je třeba v těch věcech vždycky v životě najít rovnováhu. A to je to, co se teď snažíme najít. I buscar muchas veces ciertos apoyos de muchas personas. Entonces cuando llegan personas para las curaciones, entonces muchas veces cuando las familias no tienen dinero cortan madera. Entonces tratamos de hacer de que los turistas o curaciones o personas que visitan ese dinero para las personas o para la familia o para mantener el balance también tanto dinero
o cómo también naturaleza también. Takže oni se vlastně snaží to, když tam přijede nějaká skupina lidí, většinou na léčení, tak za ty peníze se potom snaží nějakým způsobem najít nějakou rovnováhu, kdy něco dají třeba do jídla, ale něco dávají právě do toho, aby některé věci, které se uříznou, se vysadily. Když někdo jde na léčení, potřebuje nějaké bylinky na léčení, že jo? Ty bylinky je třeba vzít z té země, ale znovu je tam zase zasadit. Takže vlastně udržovat tohle, a na to jsou třeba lidé nebo nějaký někdo, kdo se tím zaobírá, je na to třeba hybná síla. Takže to je to, co, o co se snaží. Já bych se zeptala, kolik zhruba procent toho vašeho pralesa nebo pralesa, který obýváte a dál, se už odstranilo, prostě vymítilo. How many percent from selva where we living they put outside or how many they cutting? Por ejemplo, en la comunidad más o menos el 60% es todavía muy natural como antiguo. Že v té komunitě, kde jsou, tak tam ještě 60% ze 100 hodně tradičního. Pero el otro porcentaje es porque también las familias cortan para plantar su comida. A že ta ostatní část, že taky něco i rodina musí vykácet pro to, aby tam mohli zasadit jídlo. Pero en estos tres años. Ale během teďka těch posledních třech let. No podría calcular cómo es. Se nedá vůbec spočítat, jak to teď vypadá. Porque han cortado mucha madera ahora. Protože teďka v tuhle chvíli se opravdu, je to takový boom, že tam začínají toda právě hodně kacet. La comunidad es más o menos así, otra en cada una hora es una comunidad. Že každá prostě jedna hodina, když člověk takhle jde, tak žije nějaká komunita. Entonces muchas veces entran minerías y hay compra una tierra. A když takhle vlastně někdo z nich chce teďka prodávat, teď je i období, kdy se prodávají tam pozemky, tak tam právě přicházejí různé ty společnosti a vlastně se snaží odkupovat ty věci, jenomže to potom využívají právě k těžení zlata a tak dále. En la Amazonia, bueno, cuando cortan árboles crecen rápido. Eso es algo que puede ayudar un poco, pero hay veces cuando hace la minería ponen los químicos en el río, en la tierra, eso es un poco mucho más fuerte. Když to plus minus ještě dělá nějaká ta indiánská rodina, tak oni, dejme tomu, pokácí pár stromů, ale ty stromy relativně rychle tam vyrostou, jak prší a je sluníčko. Ale když přijdou právě ty organizace, tak ti to lehne celý zemí a když zrovna třeba chtějí těžit zlato, tak ještě k tomu kontaminují vodu a to už jde potom i pro ty další rodiny. Takže jedna komunita, co je jakoby pod náma, se jmenuje Galera, která právě prodala 8 hektarů. Una empresa colombiana. A nějaký Kolumbíci. Y sacaron todo el oro que podían. Tam vytěžili veškerý zlato, který bylo možný. To je strašný. Docházím, že se to proti ním obrátí, třeba jak jsem ještě před natáčením mluvila o tom případu Madagaskar, že prodali svý pralesy, ty to všechno vydrancovali a mysleli si, že budou z těch peněz žít a stalo se to, že dostali jenom pár peněz, který velmi rychle utratili a nezbylo jim nic a všechno je vyplněné. Tak jestli jim to, to dojde, jestli i tam někdo, kdo je jakoby jim to vysvětlí, že vlastně this people have some idea about for example como Madagascar when everybody can vender their tierra that después they can lost it everything and this is like the way for the hell like this person no puede regresar is más difícil that this indigenous personas sabe de eso. Por ejemplo, la comunidad no quiere vender tierra a nadie. Třeba jako taková komunita ta nechce prodávat zemi nikomu. Pero alrededor de la comunidad. Ale v okolí té komunity. Son otras personas privadas o personas que tienen sus propias prostě tierras. Rodiny, které mají svoji vlastní zemi, jakoby malí rodiny, které mají svoji zem. Ahí solo hay un río. A je tam jedna řeka, která to spojuje všechno. Takže když jedna rodina tam prodá prostě nějakou část svého pozemku, tak vlastně když tam přijdou takhle malí nebo prostě nějaký ty společnosti, aby vzali zlato, tak přes tu řeku to. Entonces esa vez ahora la comunidad dice
proteger tratar, mantener el balance, como no vender tierras. A teďka vlastně ta komunita třeba má jeden z těch bodů snažit se jakoby ochraňovat to území a neprodávat svoji zemi. Pero es un poco difícil mantener el balance. Ale je to někdy náročný právě, jakoby, protože když ta rodina opravdu chce prodat ten pozemek, tak buď to musí odkoupit oni, anebo to prostě koupí ty společnosti. Porque cada día viene una persona en el auto y dice, bueno, quiero comprar una madera. Protože pokaždý tam někdo teďka přijede autem díky tomu, že jsou tam přístupové cesty a řeknou, tak my si chceme koupit dříví nebo něco. No, oni prostě jim ukážou peníze a řeknou, jestli chceš, tak si to vem. A ti, co prostě potřebují, tak to tak udělají. And you can talking something about our intent? Entonces, jsme se došli k tomu našemu záměru, entonces, co chceme dělat. Con el intento de mi padre también. A ten náš záměr, který vlastně pochází od mého táty, který to všechno nějakým způsobem začal, era proteger nuestras tierras o un espacio. Je vlastně ochraňovat tu naši zemi a ochraňovat ten prostor tam. Entonces también por eso es que ahora nosotros una familia está vendiendo 45.2 hectáreas de. Takže teďka v tuhle chvíli je tam rodina, která chce prodat 45 hektarů své půdy. Entonces, eso iba a comprar, como decimos, una persona blanca. A tohle vlastně, tak jak říkají Indiáni, chtěl prodat bílým lidem, protože oni mají peníze. Entonces mi padre dijo, ¿qué haces? ¿Por qué quieres vender? A ten táta, když se s tím člověkem setkal, tak říkal, co děláš, proč to chceš prodat? Entonces mi padre dijo, bueno, tenemos que hacer algo. A ten táta říkal, když nemůžeš jinak, tak pojďme s tím něco udělat. Entonces eso era la idea de que bueno, hacemos pedir ayuda o comprar esas tierras y proteger medicina, cultura o tradición. Takže on mu řekl, že bychom zkusili vlastně jakoby od něj koupit ten pozemek, ať to neprodává těm bílým, ale že oni zatím nemají ty peníze, ať vlastně jim počká, že zkusí vlastně sehnat peníze na to, aby se ten pozemek koupil a aby sloužil k tomu, kdy bychom ochraňovali vlastně ten prostor, aby tam mohli žít zvířata, které tam původně žijou, rostliny, které tam rostou, ale vlastně to vyžaduje jednak práci k získání peněz k tomu nákupu, ale i potom práci k starání se o to území. Jak se o takový území člověk má starat, když ono to je schopno žít samo bez nás? On by si samozřejmě poradil, ale má to širší rozměr a ten je vlastně takový, že ty komunity, které žijí okolo, tak se jim tím dá práce. Tím se zase oni vrací i k těm svým kořenům. Je to, takže ať už to je právě bohužel díky tomu, že ta civilizace tam je teďka a určitý věci, ty určitý medicíny jsou teďka hodně známý, hodně navštěvovaný ty místa a požívaný, tak vlastně ty medicíny dneska už není vůbec snadno najít v té džungli. Jo? Hodně se to prostě už vybralo, takže se musí chodit pořád dál a dál. Takže vlastně je i potřeba sázet a některé ty medicíny rostou několik let, než je možný je vůbec brát, aby měli dostatečně silný a opravdu potom pomohli. Takže ono to má takovýhle rozměr, že vlastně by vzniklo to, když se nám to podaří všechno tak, jak to je plánovaný, tak ta taková vize toho, co vlastně nám tatínek tímhle s tím Augustínův předal do toho našeho záměru, tak je, že by se to mělo prostě rozvinout do místa, kde by opravdu vznikly i možnosti léčení, dlouhodobějšího léčení. Tohle se mi třeba líbí, co podporuje francouzská vláda v Peru, kde vlastně se může člověk přijet léčit. A tím vlastně zase to dostane práci i ta komunita. Ať už prostě je potřeba samozřejmě potom jídlo a tak dále. A starat se o to místo. Takže samozřejmě ta zem by se sama o sebe postarala nejlíp. Ale pak, když chceme podpořit ty rodiny, které jsou teďka nucené prostě, protože jim nic jiného opravdu nezbývá. Když nemáte elektřinu, nemáte auto, nemáte vlastně jak se dostat do města, tak za všechno už dneska musí zaplatit. Všichni už chtějí peníze, už to není jako to bylo dřív. Já tě svezu, ty mi uděláš tohle.
Mezi nima samozřejmě ještě jo, no, ale když tam jezdí ty auta klasický, tak prostě tam už jsou zvyklí, že automaticky dají. Když se zvedne voda, tak vás převezou na kánoji, není problém, ale už to zaplatíte. Mm-hmm. Už to není prostě. Mm-hmm. Tak, protože někdo musí koupit benzín třeba že jo, do motoru jo. Na tu kánoji. Takže bohužel tohle je všechno dovedlo k těmhle s těm věcem, takže ta možnost toho koupení toho pozemku je vlastně, že se tohle to dostane pod správu právě Indiánu. Ne, aby jsme to spravovali my, protože to nechceme. My chceme, aby zůstala i spousty věcí dál v tom nevědomí. To, jak se připravuje spousty medicín, to, na co jsou které medicíny, aby to zase prostě tak, jako to bylo s aloe vera, nebo s různými dalšími. Dneska z toho jsou plantáže. Když jdete dolů na jih, tak je to k breku, protože tam, kde byla džungle, tak jedete třeba 60, 70, 80 kilometrů a vidíte jenom plantáže ananasu, banánu, kaká. Mm-hmm. Nic jiného tam není, nevidíte jeden dešnej strom. A takhle to dělají bílí. A prostě tohle to opravdu dělají bílí a nejenom bílí samozřejmě. Ono to proto nejde házet prostě, spotřebu. Ale do jedné škatulky, takže... Mm-hmm. Na krémy a na všecko možná. Takže bohužel prostě takhle to tam... A Tomáš, jaký ty vidíš řešení na tu celkovou, zaprvé na celkovou situaci a na tu jejich konkrétní situaci? Jako řešení z toho pekla ven, z toho drancování? Návrat k vlastním kořenům, kontakt sám se sebou. A jak to máme v praxi? Když oni praxi. Třeba polovina možná z těch komunit už nechce. Že ten život je mnohem pohodlnější skrz tu materii. Že? Osvěta. Prostě osvěta. Dostat to tam. Ano. Dostat to tam v podobě, tak jako dřív. Nebo ještě není to tak dávno, jim tam dali prostě billboard, Bůh vám dal plast a oni to taky tak berou, jo, takže ten plast se tam potom válí všude možně. Je to prostě kolem měst, je to hrozný. Samozřejmě není to v každé komunitě, prostě není to každý Indián, že by se takhle choval. Tady třeba, co mají vlastně to místečko Ruku Kausai, tak tam opravdu to Don Augustín hodně zvedá, jo, drží to tam svoji energii, takže on je i velmi, velmi otevřený a pokrokový. Prostě všechny děti dal do učení, ať už šamanskýho, tak prostě do učení do školy, aby poznali oba světy. A můžou si vybrat, nikoho nenutí do ničeho prostě. A vlastně takhle i Augustin pochopil, že vlastně škola je, že se tam učí 80 dětí v jedné třídě nebo ve dvou třídách to samé. No tak komu to může prospět, když 80 dětí ví stejnou vědomost? Takže tohle si myslím, že je jediná šance, že tohle to osvěta, prostě probuzení toho, co my jsme sami už to vidíme, už vidíme, tak. Kam jsme se dostali, co nám to způsobuje, jak jsme se odloučili, rodiny od sebe, teď je to, prostě to jsou všechno ty dopady potom. By tak mohli vidět ty odstrašující příklady, nikdy jim to tam promítnout z Jižní Ameriky, jako třeba... Což právě Augustin tím, že přijel tady do Čech, tak vidí a uvědomuje si tu váhu toho, jak je třeba neprodávat tu zemi, ale spousta lidí tam si to ještě neuvědomuje. Vidí, že tady vůbec nemáme čisté řeky, že tady se v nich nemůžeme koupat, tak jako jejich křišťálové vodopády a tak, co tam mají. A zatím je to tam právě mnohem lepší než v Peru, že v Peru, co jsem slyšela, tak je to tam opravdu špinavý. Tam, kde my jsme, je to ještě opravdu čistý, ale bohužel už vidíme, že se to tam začíná dostávat a my právě chceme podpořit to, aby nějakým způsobem se to zarazilo skrz tu osvětu, protože když ty děti budou na jednom hrdé na to, co dělají jejich předkové, tak oni to budou následovat. Ale když nepocítí tu hrdost a tu důležitost těch jejich kořenů, tak se budou snažit stát jako my a půjde to tam, kde my jsme, separaci, rozkladu rodiny a tím pádem rozkladu celé země. A to je ideální, že vlastně vy jste stolc toho světa a můžete jim to tam předat, aby věděli, jako, co je čeká, když nebudou vědomí. Je to ideální, je to spousta práce. Se odpojí od té planety, od té země. Je to hodně velká zodpovědnost a... Uvědomujeme si, že to prostě děláme pro zemi, pro děti, pro zemi, ale vlastně zemi jako takovou, protože kdyby nebyl prales, tak už za chvíli nebudeme mít ani trošku kyslíku tady na téhle zemi. Takže za prvý osvěta. Máte ještě další bod, jak tomu pomoct? Je třeba aktivovat jiný lidi, aby materiálně přispěli? Tak. To právě díky tomu, že vznikla ta organizace, takže teďka proto vlastně jsme
dneska i tady máme teďka takovou sekci přednášek, aby se lidi o tom dozvěděli, o téhle problematice a pomohli nám vlastně k tomuhle záměru našemu, který vlastně nějakým způsobem teďka spouštíme a dáváme tomu nějakou tu sílu, aby se to vůbec rozjelo. Tak vlastně tímhle s tím, tou osvětou zase i z druhé strany, že můžeme říct prostě, jak to tam vypadá, co se tam děje, jak to rychle pokračuje vlastně, ta devastace tam, tak si myslím, že můžeme oslovit velký počet diváků, lidí, který prostě, kterým to není jedno, co se děje. A ať už jakýmkoliv příspěvkem, prostě cokoliv, prostě pomůže tomu, aby jsme mohli co nejdříve to místo vlastně zaplatit a spustit vlastně ty práce, dát práci těm komunitám okolo. A jak už říkala Míša, prostě najednou si toho začnou vážit, protože oni teďka za to nedostávají nic, ale teďka dostanou třeba prostě, že si budou moct vzít ruku a nebudou si ji muset třeba vzít doma z té zahrady, nebo nebudou muset prostě si ji doma okopávat a ještě za to něco dostanou. Takže to je velká šance prostě, aby jsme takhle pomohli díky zase dalším lidičkám, který nám prostě přispějí na tuhletu naši organizaci. A to mi i ten Augustín, nebo to je jeho organizace, nebo co jste vytvořili vy tady v Čechách, jak to mám rozumět? Tak, já to shrnu trošičku. Jde o to, že vlastně tatínek s maminkou a s rodinou Augustína vytvořili nějaký centrum, které se jmenuje Ruku Kausaj, život po staru, kde jezdí turisti a jezdí většinou na léčení. A čamanský, nebo prostě s bylinkama, lidi, co jsou vážně nemocní. Jezdí tam taky i turisti, co se chtějí jenom podívat do džungle a vidět, jak právě kdysi žili indiáni a tak dále. A oni vlastně si nějakým způsobem tím, že mají kontakt s těma turistama, uvědomují, že je hodně důležitý to udržovat tak, jak je, protože přijíždí i turisti, co chcou teplou vodu, chcou tam výřivý vany a tak, což je samozřejmě nesmysl. A teď díky tomu, že tam natáhli poblíž elektriku, tak zvažovali, jestli tam dát elektriku, já říkám, pro boha, tohle ne. A ten tatínek právě přišel s tím, že by rád teda opravdu držel ty kořeny, ale že je třeba tím pádem nakoupit ještě další část, aby se to neprodávalo, aby to pak vlastně neatakovalo ten jejich prostor, ale na to, že už on nemá sílu. Tak nás poprosil, když jsme jeli sem do Evropy, jestli bychom s ním něco mohli udělat. My jsme se připadali hodně malincí, že s tím nemůžeme nic hnout, ale já jsem si uvědomila, že to, co můžu dělat, je mluvit o tom, říct lidem, jak to je. A když jsme o tom povídali, tak byli někteří lidi a říkali, já bych vám klidně něco přispěl. Máte nějaké konto? A my jsme říkali, zatím ještě ne, protože nechceme teď od vás z ruky do ruky peníze. My chceme, aby to bylo opravdu nějak ošetřené. Takže jsme se rozhodli nějakým způsobem se začít zajímat o ty věci právní, s čím nám právě pomáhá jeden človíček. A zřídili jsme organizaci. A ta organizace skládá ze 4 lidí, vlastně Augustín, já, Tomáš a Štěpán, který nám s tím pomáhá. A na základě té organizace jsme udělali účet, který vlastně nepatří fyzické osobě, ale té organizaci, na který vlastně lidé můžou posílat nějakou svoji podporu. Tam potom budeme muset v Ekvádoru založit další účet, kde vlastně by se potom ty peníze převedly do Ekvádoru, vyměnily by se na dolary tou transferencí, na což padne vlastně, že jo, banky si z toho něco vemou a tak tím to narůstá. Pak musíme vlastně právně vyřídit papíry, katastr a tak dále, což taky na to padnou nějaký peníze a spoustu času a tak dále. Ale tím pádem by právně jsme opravdu založili organizaci vlastně toho chráněného prostoru a na tom teďka pracujeme. Výborně. A když vznikne ten chráněný prostor, tak ty naše stanovy té organizace je jednak ochraňovat ty rostliny a zvířata tam, podporovat je v dalším vlastně růstu, ale taky možnost, aby lidé, když by chtěli, tak by mohli tam přijet léčit se. A za ty penízky, co by byly za léčení, by se to zase točilo, že by ti lidé, kteří tam pracují, dostávali vlastně peníze. Že pokud někdo bude potřebovat třeba dračí krev, sangre de drago, což je míza stromu, který roste třeba 25 let,
tak ano, může tohle dostat v čistém produktu, aniž by to bylo ředěné vodou, jako se to tady prodává alkoholem, nebo jsou v tom jiné věci. Může dostat opravdu ten čistý produkt, může se opravdu dobře léčit, ale je třeba, aby se vysazovaly i ty stromy, aby znovu vyrostly a aby to nebylo prostě jedna plantáž jenom jedněch stromů, ale opravdu tam byla ta biokultura, což my jako bílí moc neumíme a umí právě ti indiáni. A tím pádem by se vlastně jak pomohlo těm lidem, kteří tam přijedou, tak pomohlo i těm indiánům. A to je vlastně naše taková vize. Nejdřív nákup toho pozemku, právně to zaopatřit, začít podporovat ty rostliny, ochraňovat je, dát práci indiánům a potom po případě vystavit nějaké centrum pro lidi, kteří nějakým způsobem by se tam chtěli léčit, a nebo třeba pomoct svojí prací vlastně vystavovat to centrum a za to můžu vlastně žít s těma indiánama a jakoby nějakým způsobem podpořit tady tohle. Mm-hmm. Takže to je naše vize a je to hodně práce na hodně dlouhou dobu, takže máme co dělat. Asi tak. To číslo účtu už funguje? Číslo vám účtu, posílat penízky? Ano, číslo účtu už funguje a název té organizace se jmenuje v češtině Život po staru, což je vlastně taky to ruku kausa, kdy vlastně následujeme tu tradici toho tatínka. A máme i stránky, které se jmenují www.životpostaru.cz a předtím, než vznikla ta organizace, tak jsme tam začali dělat nějaké výlety do Ekvádoru mezi indiány a tak. Takže tam se člověk dozvídá tyhle informace, ale je tam právě i jedna informace o tady téhle organizaci. Takže je tam třeba najít jakoby vznik té organizace a tam v té sekci je vlastně to číslo účtu a i popsané vlastně ty naše stanovy, co chceme dělat, proč to děláme a jakým způsobem ti lidé se toho můžou účastnit, ať finančně nebo fyzicky, jakoby pomoc nebo tak. Můžete mi prozradit, kolik tam stojí těch 45 hektarů toho pralesa? A quanto cuesta de 45 hectáreos? $100, es $30,000. $30,000, ale to je bez vlastně těch transferencí a bez právníků a tak dále. To je jenom nákup jakoby pro tu rodinu, která to prodá. Takže teď ten Augustin schání k tomu ještě $30,000, aby mohl odkoupit tu velkou plochu pralesa. Ano. Ano. Tohle je teďka vlastně to ten se náš... taky poslal na ten účet. Ano. Jde to ano, právě poslat na ten účet. A... Tak proto vlastně vznikla ta organizace. Víte, co má takový pocit, že to, co tam bylo před 10-15 lety, už je nenávratný. To jo. Že vlastně ta původní kultura, ten kruh, v kterým žili a kde to všechno fungovalo přirozeně, že vlastně už jakoby je natolik ztransformovaný, že možná těžko už se bude moc vrátit k původnímu stavu. Asi úplně původní stav nikdy nenastane, ale co já musím říct za sebe, když jsem tam s nima žila, jezdí tam lidi z USA, lidi odinut a jsou to lidé, kteří prostě s nima jdou, dvakrát si vyfotí 200 let starý strom a jdou pryč. A my jsme udělali program, kdy tam právě jezdíme s Čechama, kdy tam děláme různé meditace, napojování se na ten strom, učení se od něj a tak dále. A bylo krásné vidět, jak tatínek se rozsvítil, že je začal učit. Já nemůžu mluvit. Povídejte. Je možný prostě, ne asi, jak už Míša řekla, úplně to vrátit zpátky, ale prostě my potom toužíme. My se toužíme dostat prostě zase zpátky. A když tam člověk přijede a vidí, tam nejsou žádný rozdíly, tam prostě je otevřeno všechno. Od srdce až po dveře. Takže člověk může prostě s nima být, prostě jenom být. Nikdo vás do ničeho nenutí. A nehrozí, když tam přijíždí tolik turistů, ať se tam léčí, nebo se tam jenom fotí stromy, že oni přivážejí tu naši kulturu, tu formu toho drancování, že přijít někam, vzít co, nebo pobrat, co lze, co se dá a odjet, a když do nic nechce žádný peníze, jenom dobře. Jestli se dokážou taky vůči tomu, jestli se to uvědomují, jestli se dokážou vůči tomu chránit, že prostě ta západní kultura je takhle nastavená, že prostě když nikdo od nic nechce, nich nechce, tak jedině je dobře jejich blbost a pobrat nejlépe, co se dá. Tak to mysli mají téměř všichni. Uvědomují si to, takhle, že vlastně může takhle to mají právě ty jiné rodiny, ale právě ta Augučová rodina se snaží tady toho vyvarovat.
což mně právě přijde hodně hezký, protože těch turistů tam neproudí tolik. Díky tomu, že je tam někdy koupání v řece, nebo jenom studená voda. Nejsou tam takové věci, jako normální turista by chtěl za nějaký obnos peněz, takže jdou raději někam jinam. A takže tam není opravdu toho tolik. Přichází ano v zimních obdobích, protože lidé rádi jezdí do tepla v tu dobu. Ale pak je 3/4 roku, kdy se tam vůbec nikdo neobjeví a kdy rodina, když se zabývá tady tím, tak žijou jenom tím, že právě sázejí ruku, juku a tak dále, aby měli peníze, nebo peníze, aby měli jídlo. A když nemají zrovna jídlo, když zrovna nedozrává nebo něco, tak táta jezdí po celém Ekvádoru a léčí lidi a za ty peníze, jakoby, co má z léčení, tak lidi buď dají peníze, anebo právě dají třeba brambory. Jsou lidé z hor, co mají brambory, tak platí bramborama. Jo, že oni ještě opravdu fungují tím, že tam není důležité dát peníze, ale je to výměna energie. Takže tam zatím je to takhle, no. Já jsem myslela ty turisti, jestli oni dokážou taky myslit na tu výměnu energie, jak já znám tu západní civilizaci, tak oni, když se nemusí energie vyměňovat, tak jsou jedině rádi, když můžou dostat a nemusí dát. Právě, že se jen to snaží nějakým způsobem osvětlit, vysvětlit a právě i tím, že ti lidé tam pobývají třeba nějaký, dejme tomu 3 dny, tak ta rodina většinou čeká, než oni se vyčistí, sklidní, než se jim vůbec usadí mysl, zavedou je právě k místům síly, ať je to ten vodopád nebo něco. A teprve, když ti lidé nějakým způsobem začínají pouštět ty svoje zvyky a začínají zastavovat tu mysl, tak v tu dobu s nima teprve začínají rozmlouvat a tak dál. Ale je to podle toho, jak dlouho se tam kdo zdrží a tak. A taky omezující je jazyk, že jo? Pokud člověk neumí aspoň španělsky, protože většinou mezi sebou mluví kichua, tak je to taky takový, že sice člověk by rád něco, ale jazyk. No, Filip ukazuje čas. Chtěli byste něco na závěr? We would like say as the finish. Chtěli byste něco divákům na závěr sdělit? Maybe for the people about Pachamama, that they can protect their place. Za sebe. Bueno, lo que puedo decir ahora, en este momento. To, co můžu říct teď v tomhle momentu. Hay muchos cambios ahora. Všechno se hodně mění. Hay mucha energía también. Je spousta energie. Si no respetamos nuestra Pachamama. A když nerespektujeme naši matku zemi. La energía es energía. Energie je energie. Hay veces son energías fuertes. Častokrát jsou i ty energie hodně silné. Můžeme jít spousty různýma cestama. Ale na každé té cestě je jeden společný bod. Pokud respektujeme to místo, kde žijeme a naši matku zemi, tak můžeme vlastně najít i další dobré cesty. A to je srdce a taky dobrá energie v nás. Takže moc krát děkujeme. My taky. Děkujeme. Muchas gracias. Chceš ty, Kočko, ještě něco na závěr říct? Jen velký dík. Děkujeme. My vám taky moc děkujeme za cesty k sobě a přeji vám, aby se ta energie opravdu vracela ve všech formách a podobách. Tak. Děkujeme moc. Buďte blažení. Děkujeme moc krát. Muchas gracias. Chtěla jsem vám taky poděkovat za tu práci, kterou tady děláte pro lidi, pro osvětu, protože je to vlastně to stejné v jiném cestičce, jak říkal Augustín, ale je to právě to, ta osvěta lidí a probouzení, tak aby jsme se vraceli sami k sobě a k zemi jako takové. Takže děkujeme. My taky děkujeme. Budeme dělat to, co můžeme. We can do it, what we can, ke se pojede.